Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat, jsme u dalšího partu na Let's Play Spyro the Dragon 1 a jsme v levelu, který se jmenuje... Jak se jmenuje? Už ani nevím, jak se jmenuje. A je to první level v Beastmasters. A už jsem tady byl jednou. A vtip je v tom, že jsem umřel kvůli tomu, že se mi objevilo nějaký pitomý Windows okýnko a prostě jsem ztratil kontrolu, Spyro zhučel někam do díry a měl jsem 0 životů, takže jsem vlastně zdechl. A musel jsem to dát celý znova, takže to projdem celý znova, ale mám už pozbíraný nějaký gemy, osvobozenýho nějakýho dravka. Tady ještě koukám, ne? Sbírám kuličky na další život. Tady byl taky život, ale už tu není. Tady jsou ti debílci s tou elektrikou. Je mě pěkně štvou. Hej kámo. Budu se chodit hodně tady léčit. Léčit. Legit. Už se možná měl jít léčit, jo. Ještě takhle to udělám. Elegantně trošku. No, počkej, Spyro. Jej! Tak a přesně tady jsem ztratil kontrolu nad Spyrem a zhučel mi někam do řity. Podívejme, Cyprin. Lol. Good job, Spyro. One day you'll be able to tell all the dragons about your amazing adventures. Sure, but what I'd really like to do is get out of this swamp. To já taky. Ještě zachráníme 4 draky a můžeme pryč. Tyhle bažiny. Dej ho. Hoř. Tady je nějakej, slyším nějaký portálek, nebo takovej ten větrný vír. A tady jsou blbci. Přesně k němu. Jo, teď mi to celkem šlo, tyjo, to hlavičkování. Tam je portál domů, ale tam ještě nechci. No skoč ale. What the fuck? Oh, ok. Legit. Ty jsi ho špekle, kámo. To je jenom jeden ten drak, to je nějaký divný, ne? Tak asi jo, nebo dva draci. Se vrátíme domů. Zkusíme ten prasečí level, ten vypadal cool. Jestli to teda bude prasečí level, mohl by být. Prase. No, máme 5 životů. Misty bug. Bolov, nevím. Mohlo být něco s prasatama. Tuhle písničku znám taky z dvojky. Že on tady chytá slepičku do plece, tyjo. Asi nebudou kamarádi.
ty vole. Říkaj, že myslíš, že režu úplně. Aha, je takhle. Masožravky. Ještě nějaký žáby. Na život. Máme rádi. Ještě naberu. Tohle je pěkný, ta vesnice postavená z těch půlů tam. Vždycky naštěstí stihnu spálit. Tady máme dalšího draka na osvobození. Brosko. Be on the lookout for attack frogs. They are cold-blooded killers. Attack frogs? And this would be such a nice swamp. Dřív to byla tak hezká bažina. Co je hezkýho na bažině teda? To mohlo být trošku lepší teda, no. What the fuck? Proč se mi to seká? Mother of God. Jo, tohle. Můžu se je pěkně všechny. To je další chovatel. Jo, tak já budu věřit víle a skočím tam teda. Ono to fakt pokračuje tady, ty. Fuck. A tady další dráček. Zeke. Thank you for releasing me. Okay, ještě dva. Prase nedám. Najezdem. Máme. Podle mě potom bude cíl mít nějakých 6000 gemů nebo něco takového. Možná 5000. Další drak. A já bych potřeboval spíš teda Sparkse a první osvobodím toho draka, protože ať mám tady checkpoint, když tak. Buba. I'll tell you what to do with those creatures. Smash them, Spyro. Stamp them out and squish them and squash them. How about charge them and flame them? We are dragons after all. Taky jo, kámo. Prase! Zabíj 10 prase. Prvně by mě to mělo ty prasata počítat, ty. Nebo jsme je mohli počítat spolu, ty. Prasata. Už se můžu vybrat, jo. Pojď mi dá... What the fuck? A teď, tyjo, ty to nemůžu stínout. Mě počkat, až mě to prase vycharžuje úplně. Dej mi ten džem. Díky. Marmeláda. Fuck. Fuck. Tak jdeme zpátky domů. Return home. Yes. Kašleme na skryté poklady. 300 do státní pokladny. A máme již státní dluh 4787 euro. Prasata, tam je další prase. Tady myslím byl nějaký level ještě. Nebo ne? Ne.
třeba někde se jako vyhýlovat jako trošku, třeba tam. Aspoň jeden ten život. Tam už nejdu, tam už nemusím ani chodit. Pojď sem, kámo, zabij 10 prasy. Jo, dobře, oni je vyhýlují. A krem se do levelu, který se jmenuje, ne, tak se nemenuje, ale je to hnutka tady. Treetops. What the fuck? What the fuck? Má dobrý nohy ty vole tam. Pěkně nám to tady hoří. Budu muset spálit z dálky dřív, než on dostane mě. Fuck you. Oni se tady pomáhají ty vole s těma mumiema. Tohle je pěkný level. Tohle je klíček. Asi to k něčemu bude, ale nemám odvahu někde tam skákat a podívat se. Jak to stojí ve vzduchu, jo, dobře oni. Dobří architekti. Je zvířátko. A klíček, jej. Poklady. A není tam nahoru? Aha, ne, není, dobrý. To je náš další dračí kamarád. Isaac. Spyro, if you jump at the end of a supercharge ramp, you can really go far. I'm all over it. Uvidíme. Máme 50 draků, jej. Se dostaneme konečně dál. Supercharge. Jo, ta je tady. Tak jo. Tak ji zkusíme. Můžeme vyskočit na konci. No, vypadá to. Jo, a já jsem ji nechal dát, já jsem blbec. Jsem tu bedničku mohl rozbít. Tady tyhle sapiny možná taky. Tak po mě hází ty kokotníky. Další. Tak jo. To už je konec? Tak rychle? Prd. Tady musí být aspoň jeden drah, to mi neříkají, že už tady není nic. To je ale kravina. Krátký level nějaký divný, podezřelý. Nebo už se jim možná nechtělo ty vymýšlet. A tam nahoru se rád dostal. Já se tam asi nedostal teď. Vrátíme se teda dolů. Ještě 22 gemů nebo nějak tak, aby jsme měli... Jsme měli 5000. Byl tu ještě level, je tu ještě jeden level. Metalhead. Tam se podíváme zrovna. Confronting Metalhead, takže to bude asi bosík. Nějaký menší. Aha, ten je kolovej, ok. Na nás budou házet teda i kovový kámoše.
jak spadl. What the fuck? Ani nemá člověk z toho pocit, že to jsou bosové, jo. Tady tyhle levely. Čau, kámo. Sadíky. This big robot is all charged up to meet you. Attacking the power pole should disrupt its power supply. Hmm. Musím jeho zdroj energie nějak. A, OK. Aha, takhle. Já ale na něho ale nevidím. Mě sere. To asi nám trošku pomohlo. No what the fuck? What the fuck? To mi taky tak hovno vidět. Vůbec nevím what the fuck. Aha, jasně, že to červený se toho nesmím dotknout. Aha. Je ta kamera prostě úplně na hovno, protože tady člověk nic nevidí. Hold je to první díl, no, ještě to neměl vychytaný. A nebo s tím neumím. Těžko říct. Další kolo, tyjo, a já se potřebuji healovat. Je tady nějaký heal? Nebo něco? No to je mi tak na prst, tyjo. Mám jí někde jednu, jo, tady, co tady? Vrz, a zdar. Aha, Metalhead je mrtvej. Rozbitej, nepoužitelný. Vrátit se domů, ještě ne. Teď už nějaký mega hustej vír. Tady nevím kam vede. A tady hnedka. Poklad. Ještě tamhle ten poklad chci. Takže já tam nedoletím. Tak hurá. Jdeme zpátky domů. A podíváme se teda balonkem dál. Nevím kam nás to pošle teď, jestli už na final fight. Těžko říct. Podle mě ještě minimálně jeden svět tam musí být. No málo levelu.
Dreamweavers. Ok, to bude prostě už poslední možná. Řekl bych, podíváme se do Dreamweavers, jenom tak náhled, jak to vypadá. Vypadá hezky. No, tohle je trošku hezčí, no. Tak a v příštím partu se teda podíváme tady na ten jejich svět a na nějaký levely tady. Zatím čus.